Dámy a pánové, dobrý den, vítám vás na dnešním streamu. Máme tady dneska hosta Romana. Čau, Romane. Ahoj, ahoj. Vítám tě. Děkuju. Kde se teďka nacházíme? Na hlavním nádraží. Možná lidem hned ukázat. Se přečete, tak to uvidíte. Sherwoodu. Sherwoodu. A Sherwood je tady na téhle straně. Ne, Sherwood je vlastně všechno. Všechno. Jak všechno? Všechno, celé hlavní nádraží je Sherwood. Proč? Celé hlavní nádraží? Proč? Celé, no, protože Sherwoodu se kradlo, že jo, loupilo a tak dále a tak dále. A to se dělají teď tady na hlavní nádraží. Akorát Sherwoodu byl jeden Robin Hood a tady je jich strašně moc. No tak to jsi to pěkně uvedl do kontextu. Dámy a pánové, Romane, ty jsi vlastně bezdomovec a spolupracuješ s organizací Pragulik, ano. Která pořádá procházky po Praze. A já jsem moc rád, že jsme se domluvili, že dneska uděláme takovou procházku já po taky. Praze a že nám jako ukážeš nějaké věci a já se doptám na to, co mě bude zajímat. Určitě. Takže první věc, co mě zajímá, je teďka tady, to ano. Vypadá celkem v pohodě, ano. Ten park, ano. Ale když se setmí, tak spousta lidí má strach, například já tady chodit. Je ten strach oprávněný, nebo jako? Ono takhle, ono je to těžko říct, jestli oprávněný, nebo ne, zase jako, zase nějak, že byste se měli bát jako zase něco extra, to já si myslím, že určitě ne, protože když pojedete na vlak v nočních hodinách, že jo, tak ono je nejlepší, nikoho si nevšímat, že jo. Takže když vás někdo osloví, jakože, halo, prosím vás, máte cigáru, nebo nemáte, ne, prostě nevnímat, nereagovat, prostě a jít si fakt na ten vlak, to je všechno. Neříkám, že tím pádem, že kdybyste zastavili a dali mu cigaretu nebo drobit, že vám ubliží, jako nemusí se to stát, že jo, ale já si myslím, že máte strach z toho, protože je tu strašně moc bezdomovců a vy je neznáte. Myslím si, že to je to pravý, proč máte strach. No je to tak, no. A ty ale znáš, protože jsem znám viděl, je. Že se tady zdravíš s spoustou lidí. Známe se, když se třeba... Takže když se teďka rozhlídneš tady, tak jako kolik tady lidí znáš, kolik tu lidí známých lidí? Jako poznáváš někoho? Tamhle zvidění. Jako je to určitě dost, že jo, co se známe, no, ale jsou tady cestující, takže jakože... No hele, pojďme možná trošičku se takhle projít a obejdeme třeba ten park a uvidíme, co se bude dít a na co po cestě narazíme. Jsem dneska se dočetl, že prej v Praze je přibližně 2000 bezdomovců. No, tak to já určitě řeknu, že to je na 2000, ale jako nepřeháním. Já podle mě je to na desítky tisíc. Je to můj názor, protože opravdu, když si vezmete, tak jenom hlavní nádraží. No. Jako takhle, kolik je jich tady. Strašně moc. Čau. Rozdíl. To je ženská, to není chlap. OK. Díky za info. Takže jako klidně řekl, že jsou to fakt na desítky tisíc, dá se počítat, protože, jak jsem řekl, jenom tady, to hlavní nádraží, jo, co prostě je, tak je to strašně moc bezdomovců. Desítky tisíc? Určitě, protože... A počkej, jak definuješ, nebo kdo je člověk bezdomova pro tebe? Člověk, který přespává na ulici každý den? Ano, uh-huh. To je člověk bezdomova, to je vlastně bezdomova, že jo, protože nemá ten domov. Uh-huh. Jinak česká hymna, kde domov můj? Hymna pro bezdomovce. Ty vole. All right. Je tohle to hlavní bezdomovecký spot v Praze? Dá se říct, že jo. No. Aha. No a já jsem, když jsem přemýšlel, že bych byl bezdomovec, tak si říkám, že bych se přestěhoval někam jako do přírody, do lesů, našel bych si nějaké pěkné místo někde, kde nikdo neopruzuje. A vlastně mi nedává, nebo říkal jsem, že mi nedává smysl být v centru Prahy, protože tady se nemůžeš se tady jako pořádně vyčůrat nikde, nemůžeš se tady schovat nikde, furt jsou všude lidi. No, jako, proč vlastně jste takhle, v centru a najdete někam, kde je větší klid? Takhle já nebydlím v centru, že jo, já bydlím pod mostem, ale tam to máme dobrý, ale vlastně, nevím, spíš jako byste musel přemýšlet jako bezdomovec, protože jak jsem řekl, z čeho byste žil? Že jo, takže odkud by si bral teď peníze? Uh-huh. V somrování je nejlepší na hlaváku, že jo, na hlavní nádraží, takže takhle. No, čau. Takže takhle, tam získáte peníze od lidí, že jo, takže máte. Jak na chlast, tak na drogy. Jasně. A na cigarety třeba ještě, že? A na jídlo taky vlastně, no. Kolik se dá vyžebrat takhle na hlaváku? Nevím, ale za mě jako minimální, říkám minimální částku, jo, takový bezdomovec si vydělá 500, což je teda dost, jo. Za den. Za den. No to není za den, to je za chvilku. A vlastně když si vezmete, že je teď teplo, počkej, léto, za že... chvilku, za jak dlouho? Kdyby teďka se tady pustil, tak za jak dlouho by si byl schopen... Já na to nemám hubu, já to neumím prostě. Neumíš, no? Já jsem to nikdy nedělal a dělat to nebudu, protože to není pro mě tady to. Lítat za lidma prostě a tát od nich drobně, já prostě na to nemám, no. To by jsem neudělal tady to. Já vždycky, okay. Já nevím, za jak dlouho možná, to je těžko říct, protože někdo dá 100, někdo dá, že jo, klidně 50, někdo dá
20, že jo, nikdo dá euro, nikdo dá 10 euro například. Mm-hmm. No to je hned, to se nazbírá rychle. Tak, a tak si vímte, že tu bezdomovec, hlavně ty opilí, že jo, to je jasný, jsou tu od rána do večera, takže mají docela dost. Docela dost. Když si můžu dovolit kouřit Marlboro, takže to si budeme povídat. No jasně, ale tak hele, pořád, tak ty teda ne, ale pokud někdo žebrá, nějaký bezdomovec, mm-hmm. tak za jak dlouhou dobu je schopen si tady na hlavním nádraží vyžebrat 500? To je právě to, kolik lidí dají. No jasně, a v průměru plus minus, jako jestli to trvá týden, nebo to trvá 5 minut? To, ne, to vůbec, to jako, já nevím, plus minus hodinka, možná 2 hodinky. Za 2 hodinky 500, no. Ale to je dobrý, to jako. To je slušný, to je slušný, já vím. To je slušný. To je na hodinovou mzdu víc, než má spousta lidí jako v práci. Přesně tak, no. Ale zase je pravda prostě, že ty peníze fakt utrácejí za ten alkohol, to je ta vlastně závislost, no. Závislost na tom alkoholu nebo na těch drogách, to je ono. Jaké další jako zdroje obživy bezdomovec má, kromě toho, že teda může žebrat? No, další obživy je to prodávání. Je to... Ty zas chvastáš, vy? Čau, dětku, já jsem tě neviděl, promiň, dědo, ahoj. No a vlastně prodávání drogy, že? Prodáváš drogy. Jako, já ne. Ne, to, ty ne, ale jako bezdomovec prodává drogy. No ne, všichni, ne každý, že jo, prostě, no. Je to jedna z možností vydělání. Přesně tak, no. Je to, ale krádež je taky hodně, co se krade v obchodech různě, že jo. I takhle mezi lidmi, když někdo usne, je krásný teplo, že teď přijde někdo unavený, prostě sedí si na tu trávu, jo. Usne, jakože tvrdě usne, že jo. No a už taky. A hotovo. Takže krádež. Krádež je taky, no. No a čím ses teda živil ty na ulici, když drogy neprodáváš, nežebráš? Já vlastně jsem se živil tím, že jsem si vždycky našel, ono to jde, ne, že ne, a jde to. A nikdo neříká, že ne. Brigádama. Prostě za hotové prachy, že jo. Jasně. Pracoval jsem například u tunelu, jak se jde na Žižkov. Ten Žižkovský tunel u toho pana majitele, nebudu říkat, no. A pak jsem vlastně pracoval ještě i v kasárnách, tam to všechno prostě je to na domluvě, že jo, vlastně. Mm-hmm. A po každé šichtě, jak jsem skončil, tak jsem dostal peníze, že jo. Tak, takhle nějak jsem se snažil obživit. A taky se ještě, čau. A vlastně ještě... Už jste se rozešli, jo? A asi jsi měl důvod. No to je jasný. No. Zajímavý. To nejsou problémy, co se týká vztahu. A nechcel jsem to komplikovat mezi Davidem. Já jsem to odišel, išel jsem do Ostrova. Já Ostrově pracuji na fakultnej. A já ho drbám. Není zlý ani není špatný člověk, ale prostě taká citová vězba tam je. Já ho lubím. Ano, to vidět. Vidět, proč ho lubím, protože a i po rozchodu o něm mluví. Ty myšlenky, které se vracají, prostě jsou úplně superové. Tak je dobře, to je dobře. Máš mozok, ano. Ale máš zakrytý mozok. Někdy pochybuju, že ho mám. Ho máš mozok. Já vím, já to obrazně říkám jenom. Ale ho máš zakrytý, který predovšetkým chrání tvoj mozok centrálně. Tak. A vždycky, keď máš myšlenku, která se vrácá, taká bubienka, jak přijde takto, no, tak ho stále lubíš. No miluješ, jde to vidět. Je to furt vidět, prostě, že ho miluješ. A proč se na něm bavíš? Kdyby ti na něm nezáležilo, tak se prostě dá na něho vidět. Na něm bavit a něho vidět. Kdyby si ho viděl pozdravovat, ano. Ne, pozdravovat, kdyby si ho viděl, tak povědě, ho strašně lubím, jo. No to mi chybá. Můžeš říct ale sám? Já nemůžem, já Ostrove ho robím, já Ostrove bývám. No dobře, ale on je tady v Praze. On je v Praze, na Smichové. No dokonce, vy adresu. Ale nemůžem jít na ubytovnu, lebo Rado zakazuje, že by som bol s ním. Já se nebavím o tom, kdo ti to zakazuje. Jeden chalán, který zakazuje, že by som bol s ním, ale on pre něho pracuje, na firme. Já ti rozumím, ale poslouchej mě, hele. Jak by může někdo poroče? Musí. Ale ne, poslouchej, ty si přišel do toho, dobrý. Jo, počkej, ale počkej, nech mi domluvit, hele, ty jsi do toho přišel sám, do toho natačení, ty jsi ty lino. Ne, ty jsi do toho sám přišel toho natačení, rozumíš? Já jsem nepřišel sám, on přišel za mnou, prosím tě, tak kdo ticho. Kdo myslíš? Ten David Bereš, co jsi ho viděl na Kryžikovej. Já vím o tom, já vím. Co zas vy, lidi moji? Já ho lubím. Já vím. On má těž lubí, určitě. Já zatím podívám do četu, dáme, pánové, jestli máte něco. To je všetko. Dobrý můj, opatruj se mi, no. Budu opatrovat, jo, každopádně. Budeš vidět modrého povedu, nefotma. Ne, on není, přestaň, nebuď agresivní, nedělej. Nefotma, ti hovorí. On tě nefotíš, jak má to otočené, vidíš. Budeš vidět. No.
kiedy no, on będzie no. wiedzieć, tak powiedz mu, że stale lubim. Dobrze, jo. Dobrze. Ja stale myślimy, a powiedz, że chcę jeho, fur. Dobrze. Prosím dobrze, cię. Dobrze mu to řeknu. Jo. Hlavně klid, úplně se a klid, jo. Nebo jak jsi mi řekl, dobrý, čau. No right. Dobrý, dobrý. Tak, to bychom měli. Ale prostě je to blázen, tak. Já nemám, fakt nemám. Já mám cigáro. Nemám. Chcete cigáro? No, má to otočený, nevidíš? Na procházce jsme tady, ale netočím vás. No, takže tak. No, tak víš, jak opilý, zamilovaný, je to takový divný, no. No, ale hele. Čau. Čau. A ty to dám? Ten tvůj kamarád teda. Ano. Teďka. Tak to je taky bezdomovec? No vlastně, jo a i ne, no. Jo. Prostě on, když chce, prostě tak může jít domů, že jo, klidně, takže nemusí být bezdomovcem. Ale rozhod... Kvůli Davidovi, kvůli tomu chlukovi, co vlastně říkal, jak jste slyšeli a viděli, tak vlastně je tady, že kvůli němu vlastně tady v Praze teď momentálně. Jo, počkej, takže ta story je taková, že on má kde bydlet, ale zamiloval se do kluka. Ano, a chvilku kvůli... spolu byli. Přišel do Prahy kvůli němu, ano. Ale spolu nemají kde bydlet, tak, jsou, tak on je jako bezdomovec s ním vlastně. Aha. Ale jsou jako oni jsou spolu, že jo, rozešli se prostě. Aha. No, ale jak jste viděli, prostě je zamilovaný furt a ochlastaný, že jo, tak to se ho trápí, tak se chce upít k smrti, no, a pak ho to přijde za nějaký čas, jako každý. Ale mně přijde, víš, zajímavý, že důvodem k tomu, proč být na ulici, může být taky láska. Může, jako, to by může, mě, může, může. To by mě nenapadlo. To je prostě o to, že tady jde o to, že prostě ten člověk na té ulici k tomu, aby se zamiloval, nepotřebuje vědět, že ten druhý má obrovský balík peněz. No, takhle no. To není kvůli penězům. Tak jste se zamiloval na ulici někde? jako jo, zamiloval jsem se, ano. Byl to jeden kluk, že jo, jmenoval se. Já mu říkám Mimo. Teď už ví určitě, o koho se jedná, pokud se kouká. Ale jakože rychle jsem spadl na zem, no, protože jakože... Vím, že to je kluk, který prostě je na holky. A je zajímavé, že v životě jsem neměl partnera geje, prostě nemohl bych sem spát s gejem, to jako bych sem spát s holkou, to je to samý. Jo, takže vlastně bisexuál minimálně. Ten chlap, prostě ten protišek musí být chlap. A ty seš bisexuál? Ne, já jsem čistý gej. Ty seš čistý gej? Ano, originál, ale... jedinej, nech... originál. Ale nechceš spát s gejem, chceš, aby to byl ne. bisexuál. Ano, protože ten bisexuál je chlap. Cože? Rozumíš? Ne, moc ne. Je to takový, je to složitější na trošičku. Jako... Ale no. To se ti dost jako zužuje teda výběr v tu chvíli. Mm-hmm. To máš jako dost těžký. Je to těžké a hlavně v tom je to těžké, že víte, do čeho jdete. Takže počítáte s tím, že ten vlastně protějšek váš musí mít tu ženskou, takže ano, v pořádku. Ale jak říkám, vím, do čeho jdu, takže jako toleruju, samozřejmě. Mm-hmm. Hele, můžeme si možná tady sednout pod tu sochu, to je takový pěkný spot. Můžeme si dát cigáro. A mám pár věcí, co by mě zajímalo. No. Super. Nevím, teda, já dívej se, to jsou nějací dva líbající se cápce. No. Ano, už za komunistů tady byla gej. Už za komunistů tady byla gej socha. No, nikdy nevíš, co se může stát, je fakt pravda. Tak... Akorát jsem nepochopil ho, protože viděl, že natáčíme a vlezl nám do záběru prostě, no. No, on si toho asi nevšiml, že? Asi si toho nevšiml, jasně, no. A já to zase já rozumím, když někdo nechce být na kameře, tak... Jako se to snažím no, respektovat, jasně, na druhou stranu nejde tomu úplně zabránit. Přesně. Yeah. No. A Romane, mě pochopitelně zajímá tvůj příběh. Proč ty jsi skončil na ulici teda? Proč jsem skončil na ulici? Protože jsem bral drogy. A. Jestli jsi si všiml, tak jsem řekl slovo bral. Paráda. V minulém čase. A bral jsem jenom pervitin, ale zase domů, já to prostě říkám tak, jak to je, můžu říct prostě ještě svým svědomím a vědomím, že mě pervitin tenkrát opravdu pomohl. Je to zvláštní, to říkám, ale je to pravda. Jak ti mohl pomoct? Jsem bydlel ještě v Ostravě vlastně, no, tak po rozchodu s přítelem, já jsem to psychicky nedával, že jo, protože jsme spolu žili 4 roky a vlastně z toho rok a půl byl velikonu trestu. Počkal jsem na ně, pak jsem vlastně seznámil, že jo, se zbytkem jako komunity, že jo. No a pak jsem se dozvěděl, že mi zahnul. Jo, děkuju. A já druhou šanci prostě nedávám, ale taky nečekám od někoho, že mi ji dá, že jo. To se týče takový věc, co tě vztahu. Takže takhle, no a prostě kamarádka mi nabídla pernik, že jo, pervitin. No a já vlastně jsem mi odpověděl na to, že ať mi dá pokoj, že vůbec neberu takové věci.
A ta druhá kamarádka mi řekla, že je to na mě prostě, jestli budu brát nebo ne. Já vlastně měla pravdu, že jo, tenkrát. Jestli to na mě a jako, že potřebuji něco prostě, aby jsem se sklidnil. Jako fakt jsem potřeboval něco, takže vlastně jsem šel do toho perníku hned jehlou, protože jehly mi nikdy nevadily. A měla no předtím, měl jsi zkušenost třeba s trávou nebo ne, nikdy, nikdy. Ty jsi rovnou šel, tak to do ale to bylo vlastně obdělené tím prostě, že potom rozhodu s tím, že jo, tím klukem vlastně jsem to nedával, no psychicky to bylo ono. Takže vlastně jsem začal kvůli tomu. A to by jako pomohlo, pomohlo ti to? Opravdu pomohlo. A ty jsi říkal, aby jsem se sklidnil, ty jsi jako dělal nějaké něco neklidného? Jako psychicky. Psychicky, tak, jo. Ne, ne, že by si dělal nějaký krátky. Ne, to vůbec, jo. Vůbec. Psychicky jako, aby jsem se sklidnil. Hlavně jsem to, já fakt prostě moje psychika šla úplně na dno. Jako to bylo šílený, no, ta doba. Takže ale ty jsi teda dostal na ulici taky kvůli lásce, ty vole. Vlastně ve výsledku. Jakože kvůli drogám, ale ne, na začátku tak byl rozpad. Moje máma jasně řekla, Romane, uvidím nebo uslyším, že fetuješ, tak tě vyrazím. No, takže ano, stalo se prostě jednou chvíli, prostě, že jsem koukal na ruku, jsem měl tričko s krátkými rukami vlastně, že jsme zjistili, že jo, oběda. A tam se mě zeptala vlastně, že co to máš na ty ruce, Romane? A já jsem odpověděl, nesmysl prostě, nevím, co mě teďka napadlo. Nic mám, jsem daroval krev. A já, ona mi říkala, ty si myslíš, že jsem stará, tak jsem hloupá. Já jsem říkal, že tě vyrazím, dbal si věci a vypadnu. No a vlastně od té doby jsem na ulici. Na ulici jsem 8. rok. Tím se nechlubím samozřejmě. Taky jsem slyšel vlastně, že 8. rok je kritický a mě to sedí. To je fakt pravda. Od ledna prostě, jako, že ta ulice už mi nezimile ze krkem prostě, ale už nevím kudy kam. Tak to spíš, že chci normálně začít žít. Chci, že jo, prostě mít být a takové ty věci. Dobrou práci placenou, že jo. Jenomže bez domovit jako takovej, na tu ulici, pokud chce z ulice, tak samozřejmě, že musí mít peníze. Bez peněz to prostě nejde, no. Já mám spoustu otázek. Za první, to, že tě ta máma vyrazila, myslíš, že ti to pomohlo? Nebo uškodilo? Protože často slýchávám, že prostě to je, že je to dobrý řešení, že prostě je dobrý to děcko jako odříznout, ať se stará o sebe a dát mu jako message, hele, tudy cesta nevede. Já na druhou stranu, víš? No, tady toho jsem, nevím. Otázka pro vás, lidi. Vyhodili byste vlastně dítě, kdyby jste viděli a slyšeli vlastně, že fetuje? No, to je právě jako. Co je to správný v tu chvíli? Jasně. Určitě za mě, kdyby jsem byl normální chlap, tak samozřejmě mám děti a určitě by jsem svoje dítě nevyhodil, kdyby jsem se dozvěděl, že fetuje. Ne, protože jsem se bál o něj, že začne brát něco jiného, něco horšího. Že jo, na té ulici. Prostě, aby jsem neměl nad ním absolutně žádnou kontrolu. Mm. Takže vlastně jsem se o to dítě bál. A nevyhodil jsem ho jenom, protože to je moje dítě. Jako, proč by se měl vyhazovat a nepomoct mu? Tak si budeme snažit to vyřešit společně jako rodina. Že jo? No. A prostě musel by fungovat prostě tak, jak bychom řekli my. Jako já vím, že takovým lidem, co neberou, nebo co to vůbec nepoznali, se to říká. Že jo? A zase, z druhé strany je to prátky pravda, že ten člověk, který bere, tak prostě je to strašně moc těžký pro něj. Opravdu strašně moc těžký takhle, co se týče drog, jako abstinovat a chce a teď mu to nejde, že teď vlastně ty abstinenční příznaky to jsou a jedno s druhým. To je, není to prostě sranda, no takhle. No ale zároveň z toho mě napadá, jak moc velký problém to je, že teďka vlastně jako nic nebereš, protože jsem taky slyšel názor, že na ulici se prostě bez chlastu a bez fetu přežít nedá. Je to pravda, no o mě to šlo prostě, no, ale jak říkám, člověk, který chce přestat, tak přestane, prostě musí být důvod a musí hlavně chtít. A piješ? Vůbec, já jsem nepil nikdy. Takže hlavně jako... jsem to ani ničím nenahrazoval, že jo? Protože hodně lidí to nahrazuje něčím. Přestane fetovat, ale začne o to víc chlastat. Takže je to takový, že od ničemu k ničemu. A tak to je super, protože zase víš, se o bezdomovcích často vypráví, že jsou jako všichni feťáci a alkoholici, ale asi pravda, jako ale... hodně z nich je, ale ne všichni prostě. No většina ano je. Fakt je prostě málo, strašně minimum lidí, prostě, kteří jsou normálně čistí. Aha. Bez alkoholu a bez drog. No a pochopitelně klíčová věc je, proč vlastně jsi pořád na ulici? Protože... Ne, že bych chtěl, to je blbost. Ne, že bych chtěl, ale prostě já... A nejenom já, všichni jsme na ulici, nemáme na výběr. A podotýkám ti, kteří chtějí do normálního života, že jo. A nemáme na výběr, protože nemáme z čeho vybírat, že jo. Nemáme na to peníze, takže nemůžeme plánovat vůbec nic dopředu. Nejde to plánovat, nemáte z čeho plánovat. Takže vlastně já nevím prostě. Jako chci z ulice, fakt je to kritické, protože už mi se jde ten život na té ulici, ale
pochybuju, protože to prostě nějak bude rychlý, takže asi na té ulici ještě nějaký rok, dva možná budu. Hele, a... Než se stane zázrak, doslova. Jako vlastně teoreticky, a když tak mi to jako vypluv, že se pletu, jo, ale mně to vlastně přijde v uvozovkách jednoduchý v tom, že vlastně jako nájem v Praze někde pokoje, tak seženeš za jako 8 tisíc třeba. Takhle, nejlevnější ubytování, který tady je, což je ubytovná, že jo, je nějakých 6 tisíc a něco, nějaké stovky, tomu ještě nevím přesně kolik. Jasně. Ale zase je to jako typ ubytovny, kde vlastně jsou lidi všeho druhu. A to já tam nechci. To určitě nechci, fakt ne. Protože vy nejste problémové, jako já nejsem problémové, že jo, ale vlastně zas ti druhý, kteří tam budou, tak prostě vždycky se něco stane, nebo vyskytne se prostě nějaký problém, který prostě ani nechcete a přijde. No. Takže je to takový, že radši na té ulici budu takhle, než by se měl být na to ubytovně. No a myslím ale, že třeba za 8 tisíc, možná za 9, já nevím, tak by si sehnal i vlastní ani někde jako pokoj, i svůj vlastní pokoj, jo? Někde třeba v bytě s dalšíma studentama, nebo se studentama dvěma, nebo tak. Ano. A tak přece těch 8 tisíc? Ne. Děkuju. Nechceme. Ne, to je dobrý. Děkujem. Tak, to přece by si byl schopen z nějaký brigády nebo z nějaký práce? No, je tam něco, co ještě jako nevidím? Finance. Ty nejsou, fakt nejsou prostě. Nejsou žádný. Nulové. A když řeknu, že je nula, tak je to doslova nula. A říkal jsi, že jsi chodil na brigády? Ano, to jsou všechno, ale peníze to nejsou tisíce, to jsou stovky, s kterým přežijete na jeden den, to máte například, jo. Třeba jsem pracoval 3 hodiny, jo, uklid, tak jsem dostal 3 stovky. Takže to máte vlastně, že jo, teď kouříte, teď jídlo a teď pítí, že jo. To 3 stovky prostě utratíte a jste v Praze, že jo, takže to utratíte hned. No. Ne, my se bavíme o něčem jiném tady. A je tady, dobrý. Pozor, je tu kamera, jo. Takže jako, jste, chcete to, být to na kameře, tak... Pokud chceš brigádu, tak tam je naděje, charita, tam ti dají brigádu. Ono jsou to peníze, ty... ano, zaplať pambu řádně, jasně, že jo. Takže jakoby ty jsi schopen si během dne někde jako vydělat tisícovku, 2000 nebo jako cashby. Plus minus. Cashby. Dobře, tak nějaký peníze si jako vyděláš na to běžný živobytí, ale nejseš schopen si našetřit těch, tak. Řekněme, 8 tisíc plus ještě tam asi kauce, že jo, takže no, musíš zaplatit ještě nájem dopředu, že vlastně by si potřeboval nějakých 15-20 tisíc mít v kaši, přesně. Aby si mohl ten první měsíc zaplatit. To je ono takhle, nejlepší by bylo s někým, že jo, si vzít garzonku. Garzonku si vzít, ale to minimum 50 tisíc hotovosti, ale zase, je to těch 50 tisíc vlastně, 50 tisíc? 50, no vlastně je to na pronájem garzonky, že jo. Teď si počítám určitě nějaký nájem dopředu budu chtít. Ale to je teda, to bylo hodně luxusní garzonka za 50 tisíc. Nerozumíš mi takhle, 50 tisíc proto, protože zaplatíte si nájem a určitě budou chtít nájem, 2 nebo 3 nájmy dopředu. Jasně. Což je běžná věc tady, takže ano. To je těch 50 tisíc. Jasně. Jo. Ale co pak dál, že jo? Co pak dál, když nemáte práci, která je dobře placená, tak, takhle. Na hlavní pracovní poměr se nechytáme, ať tomu rozumíte prostě, jo. Na hlavní pracovní poměr se nechytáme, protože proč? Máme dluhy. Černé jízdy, MHD. Ty vole. A vlastně sociální a zdravotní. Takže to jsou věci, které prostě... Takže vlastně dlužíš státu jako peníze. Ano, to jsou přednostní exekuce. A tam vlastně vám, že jo, stahujou automaticky. Takže na hlavní pracovní poměr, to je ono, to je ten debíček, to je prostě fakt, to je ten důvod vlastně, proč. Ty když bys šel třeba do Mekáče nebo někam, ano. Se nechat zaměstnat, tak oni tě nevemou. Vemu, ale budou mi stahovat peníze, že jo, takže z čeho budu žít, z čeho budu platit ten nájem? Ty vole. To je ono. No jasně. Oni ty budeš mít příjem oficiální. Ano. A tam tě stáhnou. Musí přijít zákonní, ty musí přijít exekuce, to je jasný. Takže ty nemůžeš oficiálně vlastně si vydělávat. To není, že bych nechtěl, ne, tak to není. To je vlastně dano to situaci, že jo, co se mi jako stala. A vlastně s tím bojíte z roka na rok, z měsíce na měsíce, ale ty roky se pak, že jo, navyšují. Teď jeden rok jste na ulici, druhý rok, třetí rok, čtvrtý rok. A teďka třeba asi ten dluh na třeba sociálním zdravotním, tak ten roste, že jo? Ten roste každý den, penále. Ten roste každý, za první neplatíš a za druhý tam ještě penále. Za Takže každý ty den. Třeba, a víš třeba ty teďka plus minus kolik jako dlužíš, nebo nevím, už to vůbec neřešíš? A ani nechci vědět součástku, musí být hrozná, obrovská. Ty vole, ale to je jako strašný fail, protože prostě, i kdyby si, víš, chápu, no, ale úplně mě to teďka sere, protože... Existuje tu takové zbožné přání, moje, a zároveň možná i další bezdomovců,
kdyby... Pane prezidente, prosím vás, dejte amnestii pro bezdomovce na veškeré dluhy, děkujeme. Tím pádem ano, udělal bych gesto pro bezdomovce. Každému dá šanci, aby vlastně mohl začít žít normálním životem. Protože nemá dluhy, takže nebudu mu stahovat z výplaty exekuce žádné nebo peníze. Nebo aspoň dluhy vůči státu. Jakoby... Takhle, to by stačilo. Jo, takhle, to by stačilo. No. Protože stejně ty peníze od nás nedostanete. Proč? Protože je nemáme. Takže akorát nám rostou dluhy a stejně je nikdy neuvidíte ty dluhy, ty vlastně ty peníze, že jo. Takže takhle, to říkám jako, že stát, takhle teď. Že ty vlastně seš tímhle s tím systémem odsouzený k tomu, aby si pracoval na černo, když už někde prostě budeš pracovat. Proto říkám, že fakt je to těžké, proto jako nejde to no. Ale říkal jsi, že 8. rok je kritický. Ne, no, jsem to slyšel na začátku takhle. Pamatuji si to prostě, že to se bavili lidi prostě takhle na ulici, že prostě 8. rok je kritické, se říká, no, a jako sedí to, no. Pak u mě je to teda aspoň to sedí. Jsem 8. rok na ulici a prostě nevím, jak si ulice ven, nevím. Vím, jsi ale... Jsi cigárošně? Teď neděkuju. Vím, ale nemám na výběr, nemám možnosti, nemám prostě z čeho, no, takhle. Víš, takhle. No dobrá, ale posuneme se někam? Můžem. Půjdeme zase do pohybu trošku. Ano. No. Budu přemýšlet hodně nad tím, prostě mě vadí ty dluhy jako vůči státu. A jako, ano, určitě se nabízí dvě možnosti, odložení a vlastně vyhlášení bankrotu. To jsou dvě možnosti, když si můžete dluhu ven. Jenomže já jako bezdomovec, dobře, jsem na ulici 8 let. Kurva, nebudu čekat další 5 let, aby jsem se mohl odlužit. Chápeš to, víš, jako z hlediska bezdomovce. A chce ten, jako ten člověk z té ulice, tak, ale ty vole, proč já mám čekat zase dalších 5 let, aby jsem se mohl odlužit? To je strašně dlouhá trať zase pro mě. No jasně, no. Je to takový na psychiku hodně, jako, a je to takový, hodně na psychiku teda, no, to je fakt. No jo, ale zase, jestli budeš jít za 5 let na ulici, tak si možná řekneš, že bylo lepší do toho odlužení jít, ne? Že už bys to měl za sebou. Jako, já vím, ono se to, jako, jo, ale kdyby si byl na té ulici, tak to vnímáš úplně jinak. Úplně to jiná, že na té, běží čas jinak. Tak přesně na té ulici si každý den, rozumíš? A kurva, už ten jeden den tě ser, že jsi zase na té ulici. Teda aspoň mě, že opět zase musím já, kurva, do toho stanu a to. A no, kam půjdeme? Máš nějaký nápad? Jako nevím, asi jsem vám chtěl možná trošičku ještě ukázat jednu z charit naději. Je to vlastně nejblíž hlavnímu nádraží, takže tam chodí všichni bezdomovci se najít, sprcha zase, jak jsem říkal, a vlastně to chci oblečení, že jo? Mm-hmm. Kdo chce, takhle. A co tam dostaneš? Dostaneš tam? Tam dostaneš taky. Jako já si pamatuju ještě tu naději, když jsem já chodil teda často tady k suru každý den, dá se říct. Že si pamatuju prostě, že tu byly ještě snídaně, obědy a večeře. Tady naproti, tady to je naproti, tady jsme. No a vlastně s odstupem času, že jo, pár let a pak se zrušili snídaně. Doufám, že slyšíte. A pak se vlastně zrušili snídaně, pak byly obědy, pak se zrušili vlastně večeře, pak byly jenom polívky zase, jo. A teď se vlastně zrušili i ty polívky. Aha. Takže člověk, který přijde tady z ulice, hladový. Bezdomovec je furt hladový, pokaždé hladový, furt prostě každý den, tak tady dostane chleba. Chleba namazaný, že jo, něčím a jako je to škoda, protože ty lidi na té ulici, ne že nemají hlad, jako já vím, že všichni jsou stejní, ale mají hlad vlastně, no. Já taky se stávám, kolikrát se vám stane například, že přijde za váma bezdomovec a chce nějaké peníze po vás a vy mu řeknete, že počkej, jestli peníze chceš, tak já ti peníze nedám, ale ty, když půjdeš se mnou do obchodu, vyber si, co chceš, jídlo a já ti to zaplatím, tak vás někam pošlu. Tak potom, jak ty lidi mají reagovat na to prostě, že mají pomáhat lidem na ulici, že jo. Ne, že by nechtěli lidi, chtějí pomáhat, to já vidím sám, chtějí pomáhat, ale když vám bezdomovec řekne, že já jsem nečeš rád, dej mi nějaké peníze, já si můžu koupit vás. Takovým způsobem, tak potom co, kde jsme zase, jo. To ti přijde špatně, jo? To je špatná věc, protože už ten člověk, když se nabídne sám, prostě, že mu řekne, že pojď, vyber si jídlo, já ti ho zaplatím, prostě není problém. Jasně, že půjdu. Jsem rád prostě, že budu mít to jídlo, ne? Co je důležité na ulici? Chlas nepotřebujete, drogy taky nepotřebujete, ale to jídlo potřebujete, abyste mohli žít. Mně to přijde takový ponižující trošičku pro bezdomovce, jakože já to nedělám úplně. Že to beru tak, že když dám někomu peníze, ano. Tak si s nima dělá já to chce, no, jasně, ano. Sám dospělý člověk ano. A nechci vychovávat nikoho. No samozřejmě, že takže... udělá to chce, jenom že zase jsou lidi, kteří prostě na ty prachy to slova držou. Manuálně. Jo. Takže a přece mají to sociální cizení a chtějí dát tomu člověku, tak nedaj mu peníze, protože vidíš, že je bože, tak prostě ho nabídnou to jídlo. Což je dobrý, si myslím. Zase jako jsou lidi různý, no.
Okay. Ale jelikož já jsem člověk, který má druhou práci, ano, mám dvě práce, je to sex shop, jsou to klasické videokabiny, je to hodně retro, prostě vyšlo to, bylo to fakt prostě něco bomba, když to vlastně vyšlo po revoluci. Jo. Jsou to vlastně klasické videokabiny, že je postaveny vedle sebe, kde vlastně vevnitř v každé kabině je televize, židle, zavírací dveře prostě a 17 různých pornoprogramů, 17. Počkej. Ano. A je to teďka zajímavé, je to zajímavé. Přeskočil. Máš dvě práce, ano. A ta jedna z nich je v sex shopu. Ano. Ta druhá z nich je... První je Pragulik a ta druhá je vlastně sex shop. Takže pracuješ v sex shopu, ano. A jaký kabinky nebo co? Jako, já se bych čekal, že tam ještě prodavače třeba nebo tak? Ne, já uklizím, jsem uklizeř. A nechci vidět, co tam uklizím. Ty vole. Ale jasně, že mám všechno k tomu, co potřebuju. Veškeré zbytečné prostředky. Jinak bych to nedělal samozřejmě, že? Jsou nějaký jako masturbační kabinky? Ano, přesně tak. Jdete si užít a jdete si užít prostě na max. Je to jenom prodejna, takže je to úplně v pohodě, si myslím. To vidíte normálně běžně, že jo, venku. To nemůžeme vůbec tohle z toho. Já jsem o tobě četl, že ty ses nějakou dobu živil prostitucí. Já se považuji, patří mezi ty lidi prostě, kteří znají svoje hodnoty. Sexuálně. Takže když jsem vlastně nastupoval jako prostitut, tak jsem si dal vysokou laťku, finanční. Hele, ale nechtěl bych tady jít večer třeba, jo? To je stezka, o kterou byste třeba znešli sami v noci. A ty feťáci, tam ty feťáci a ty feťáci. A dneska jsou to trosky. A když jsou na heroinu, tak to už je úplně konec. To za den jedna dávka nestačí, jo? Když jste na heroinu, nestačí prostě. To je dobrý spot. Jo. To je dobrý. Říkám, jedno z nejlepších bydlení tady v Praze. A hlavně ty tady nebyli, takže asi tak. Pojď dál. Dobrý večer. Dobrý večer. Čau. Jo, tak mě nenávidí. Ne, že tě nenávidím, to není o tom. Já mám tady to apartmá, že special. Tohle je tvůj apartmá. Není to speciální, je to prostě klasika normálně, že jo.